Včera jsem hoši neměl štěstí vůbec. Vůbec se mě nedařilo. Zase jsem měl 780 bodů. Ale se to vždycky stane, když jsem blízko 800 bodům. Tak se mi začne nedařit, jo. No, moje impression Blitzcranka není nejlepší. Tak, Caitlyn je v banu. Tak to vypadá na Jhina, nebo na Xayu, nebo na Tristanu. Asi Jhina. Vystará taky OK. I když. Jo, dáme Jhina. Máme hodně damage. V momentě, když máš hodně damage v týmu, tak můžeš Jhina. Čím víc damage máš v týmu, tak Jhin je tím větší má damage Jhin. Ondro, to se mi nestalo. Ondra 5-5-5. Já mám vždycky takový, jako chci hrát ADC, ale jako možná jo, Draven. Chtěl jsem si zahrát Dravena a prostě ten champ je teďka bad. Já si myslím, že Tristan, já jsem zkoušel Blade na Tristanu, myslím si, že Infinity Edge je vždycky lepší na Tristaně. Ale ještě jsem nevymyslel, jak to je s tím, s Warlordem a Fervorem. Jhin je špatný proti Rumbrovi, ale... Hned první hra trash Hoshi, tak to je paráda. Výborně. Miluju trashe. Nebo trash hráče, když je mám ve svém týmu. Nesnáším je, když jsou v nepřátelském týmu. How to beat Draven online. Don't die to him and he's gonna die to you. He's gonna lose the lane himself. Eventually. Don't die early. Co to je Trundle support? Já se ti si až prdl, ne? Ono je 10 ráno, takže v 10 ráno od 10, většinou tak od 8, od 7 rána do tak 4 odpoledne ty hry vypadají hrozně špatně, protože hrajou sami retardi.
Je to ten nový patch už, nebo ne? Kde Trundle může dávat kvěčko na věže? Je celkem zima tady. Ale ta klimatizace, jak je zapala, tak ty lidi to dává vždycky na strašně málo, tyjo. To dávají na 19 stupňů nebo něco takového. Já se podívám, kolik to je. 68 Fahrenheit, tu Celsium. Ti lidi to tady dávají na 20 stupňů, je to normální. Tak vypnu Skype. Nebo nechám to zaplý. The stage is set. They are puppets. I pull their strings. And they dance. Tak. Jak si vzadě nastavím? Tohle musím... Tak. Bere mě ten mikrák. Tak. Tak. A. 30 seconds until minions spawn. Killing you will be one of my finest moves. Tak, já půjdu sem, zkontroluji, jestli všechno funguje. Tak já bych to jako taky nedával méně než 23 stupňů, bych to nedával. Méně jak 23 stupňů je zabíjačka. Zima. You are mediocrity. My genius will supplant you. It hurts so good. Push, bracho, push. Tak, vyzonoval jsem mu dvě CSka. Kokot mě neumí lázit, no. Tyhle trady vyhrávám já, protože mám Warlords a Lifesteal. Each bullet is a piece of my soul. Each shot is a piece of me. Each bullet is a soul. Tak, jungler je top side. A musím respektovat. Takže musím se bát bot sideu. What? A
nebudu mu říct, můj trash není main support. Nebudu mít co. Ten si toho frajera vůbec nevšim, protože jsem first game of the day. Co mě stresuje, že ten člověk vůbec neumí, jako kdyby to, toho trashe hra. Boh, tohle hra vypadá docela špatně. Holy shit. I must wait until the composition is perfect. Please, I'm ADC. I know 10 times more about lane management than you. And still, I know more. Trust me. My theater is the mind. Ay, ay, ay.
be loud. Darling. The moment before the shot is painful. Je to zajímavá hra toto. No, po tomhle chci BF-ko, nechci dostavit ten Jomus. A nebo attack speed boty by byly dobré. This art is a compulsion. I cannot resist it. Měl jsem hrát Tristanu podle mě. Když tak přemýšlím, Lucian celkem dobrý do toho Jhina. Měl jsem ho nechat umřít, protože teď za to umřem. Tak, teďka to chce bodky, Swifty z bodky, ty budou super proti Trundleekovi. Jak rychle napingovat Frary Lantern Gang, že jo, aby hrál Lantern Bota. Places, everyone, places.
Tak, pár goldů a mám to. Tak, toho Inferno Drakea bych chtěl. A nevypadá ta hra moc excelentně, kluci. Nice. I když umře, tak je to worth. Pokud tady neumře už si tři. Má moc armoru nějak? Oh, manager Tabby a Seekers Amgar. Lol. Tak rovnou Infinity Edge. Tak. Art must exist beyond reason. Ještě potřebujeme ty bodky. Tak. This is your curtain call. I shall choreograph this affair. Až na to, že Rexa je trolí, tak dobrý. To není špatný, trash je jistě se anyway. Ali fakt nemá flash kick. Tohle už je špatný.
7-0 Rumble, ty vole. Ale tohle je taky špatný. Protection isn't good enough. Let's go, boys! Oh! Juicy. Oh my goodness. God bless. God bless, že ten hook dal. Kdyby nedal hook, tak tam všichni umřem. Rychle ten Fire Drake. Jestli dostaneme i toho Fire Drakea, tak je to GG, tyjo. Nebo ne, tak je to super úplně. I feel inspired. Tak. Sometimes silence is loud. I keep chasing you. 415, 438, dalo mi to 23 AD. Momentálně ty bodky a movement speed. A když krytnu, tak mám movement speed z toho. Plus 26%, plus 16% mi to dalo z toho z botek a plus
10% tohohle. Tak, jsem full build, jako kdyby všechno, co potřebuji, mám Last Whisper. Výborně. Já mám celkem dost damage. Interesting. Máme Ignite, máme, postavím Dominix. I když měl jsem si postavit... Měl jsem si postavit. To dá, dvojtivečko dá celá damage to s tím Já jsem postavit ten healing, víš co, ale mají Trundleho, který je fakt tanky. Tak, všude zatrapkujem, trapky jsou důležitý. Dávaj velký slow. Jako to tě nenechám ten. Ta Diana, jako, jakmile budu mít 16, tak a... Tak, nemá štítek, dobrý. Nevím, co můj trash dělá, ale má být se mnou na midu. Baron boys. Right.
matters. Nejsem, já se, nemám ten Jomus, Jomus Blade rád. Tak, nemáš shield. Fakt z té klimatizace jsem nachcípaný zas, ty vole. A, zajímavé. Zajímavý listen kick. Oh, God bless the Cassidy. OP champ.